bolo za peklo, jo. To už za mě nechyte, kurňa, peklo, mladá holka. Ivo, obejmí, jak se chcete obejmí. Protože bych řekl, je zima, jakože jo. Je zima, ale se nechci obejmu ti, prosím tě. Ale to jsou nervy. Ne, to jsou nervy. Děkuju. Tak Martinko. No. Všecko nejlepší. Když se si poješ, jako samozřejmě velký dárek přijde. Na možná. No, možná. No, přijde. No, otázka ještě. Takový jako závdavek za nás všechny, jo. Krásně. Děkuju. Jdu k těm růžím a... Ano. Martinko, krásně. Tak. A děkujeme, že jsi k nám nasotužovala. Bez tebe to bylo tady hodně smutno. A neřvi, protože já to nesnáším, já taky začnu hrát. Tam už to bylo. Už je třetí dneska. No, je. Ty to nepočítám. Jo, jo, jo. Ještě 10 a bude to jak sladký, člověče. Všechno nejlepší. Děkujeme za všechno. Děkuji, za co vy, prosím vás. Jak se o nás staráš? Jo, já, určitě. No, no, já bych ještě našel nějaké. Ivoša si měl nějaké, že teda, když jde u... Nemůže, nečekám prostě. Takhle se nenabíjí, rozumíš? Takhle umřím jako ještě jednu malou drobnost, protože nevěří jednu čemu Aladinovi. Na čemu Aladinovi, tak aby si věděla, jak je venku. Žabka, kuňka, ukážka. Co se zpívá medli těžkoliv? Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Marťo, hodně štěstí, zdraví. No co ty, Ondráško, no, popřeji. Hodně, jak se to říká? Tak. Děkuju. Ježíš, děkuju, to je krásno. Ty se vlastně budu dělat. Tak prosím tě, až potkáš Božku, ať nepíše o tobě, jo? To jo. By bylo porno, potkám, ale už píše, jo? Ne, pasenka. Ne, děkuju. Ne, velká štampa. Hrkyní to, kde máš Juru? Na noční bucha. Tak mu to vezmi ráno. Ty, pasta, kde je Jirka? No. Kopeč. Je to kopeč.